Čaute fanoušci Pokémonu, vítejte u dalšího videa. Dneska tady mám pro vás další výměnu, takže se podíváme, co obsahuje tato obálka. Já si ji teď vemu zase za kameru a kvůli adrese to rozbalím takhle za sebou. Nebo za tou kamerou. To je zalepený zoločkou tady. Takže nějak šetrně. Tak, co ta obálka? Perfektní. Fejkový obal ze Steam Siege. Tuhle tu výměnu jsem absolvoval se Sebastiánem z Bohuslavic, z Kyjova. Takže mu tímto moc krát děkuju, jenom teď doufám, že v tom balíčku není fejková karta. Tak zabalení to teda řádně. Tak. Teď jsem to rozbalil určitě z druhé strany. A je to tady. Tak, jak to tady máme? Takže dopis. Je tady jeden kód pro mě. Tak. Co tady všechno máme? Takhle a tady je ta výměna. Takže, co tady máme? Tak, máme tady jako dáreček, ještě si přečtem dopis nejdřív. Já se podívám, jestli tam není adresa. Takže, si můj idol, Seba. Ahoj Arte Army, hezký pěkný hashtag. Jsi můj nej Pokémon Tuber. Otázky, Alakazam EX nebo Mewtwo EX, tak na tohle tu otázku odpověď určitě znáš, jestli sleduješ moje videa nebo si udělal velký speciál, takže za mě Mewtwo EX. Nejoblíbenější série XY. Líbila se mě jednička kvůli Xanelsoy EX ve Full Artu, který ho mám. Ale asi úplně nejoblíbenější Breakthrough, a to vzhledem tomu, že tam je spoustu krásných Mewtwo EX a jejich mega evoluce. Takže teď už se mrkneme na to, co nám přišlo. Takže je tady fakeovej Mega Gardevoir EX. Jak poznám, že je fake, už ty barvy jsou, jak vidíte, jinak, a samozřejmě zadní strana je úplně jinak. Je tady dvakrát Charmeleon, taky fejkovej. Ten povrch je hrozný teda těch karet, ale nevadí, jako nechám si ty kartičky, určitě třeba jednou se mě tyhle ty fejky budou hodit, když si budem hrát třeba se svýma dětma nebo tak. Tak, je tady Slowking. Tady to vypadá taky na fejkovou kartu. Určitě to bude fejková kartička, nevadí. Ale co tady máme hlavně? A co už není fejková karta, je tady ten Lurant SGX ve Full Artu, který byl daný jako výměna za teď myslím si, že nějakou full artovou kartičku plus nějaký dáreček. Tady samozřejmě vidíte originální kartu a teď, když srovnáme ty barvy zadní strany těch karet, které mě přišly, i velikostně to nesedí. Když máme toho Mega Gardevoira EX, tak vidíte, že ty barvy jsou úplně jinak. Jakž takž tady to skoro sedí až na ten konec, samozřejmě ta strana je strašně lesklá. Jo, takže jako fejkový karty nevadí mi to, ale samozřejmě upřednostňuju hlavně pravý kartičky, pokud možno v dobrém stavu. Tady ten Lurantis je prostě v pohodě, akorát tady trošičku ty kraje, ale to je normální.
Takže Sebo, moc krát ti děkuju za krásný dopis, za krásnou kartu Lorantese GX, ale samozřejmě ti děkuju i za ten dáreček fejkových karet. Moc mě to potěší, že pro mě někdo něco takhle udělá a byť jsou to fejkové karty, tak je to pro mě dáreček a moc si toho vážím. A taky ti díky za ten free code, který jsi mě poslal do Pokémon TCG Online. Pro vás ostatní, co mě chcete poslat nějaký kartičky nebo se mnou chcete měnit, dole v popisku videa najdete veškeré informace, které jsou potřeba. Na komentáře s výměnou moc nereaguju, protože od toho tam máte facebookovou stránku a stránky o výměně, někde najdete mail, na který mě můžete psát. Takže Sebo, moc krát díky za výměnu, pro tebe velký palec nahoru a u dalšího videa se mějte. Čaute.